Dobrý den, dneska si předvedeme, jak se opilují hosty. Všechno nám to začne předvečer, před opilováním, kdy si musíme připravit dostatečné množství tyčinek, které obsahují pil a praskají někdy od rána. A může se nám stát, protože čmeláčci a včelky vstávají brzo a veškerý pil nám setřesou. Takže ze sebraných poupátek v předvečer takhle si připravíte tyčinky, rozloupneme, tak nůžkama odstřihneme na připravenou mističku a pak rozprostřeme pinzetou. Tyto tyčinky takto připravené přes noc v suché místnosti popraskají a výsledkem je, když se podíváte tady vedle, popraskané tyčinky, kde je plno pilu vhodného na opilení. Pokud si vezmeme, abyste viděli na obrázku, jak vypadají tyčinky, pokud je necháte do rána na tom prasknout, tak takto vypadají tyčinky, kde prakticky není žádný pil, kterým byste opilovali. Zároveň je to také prevence toho, když je ráno vlhké nebo prší, tak to se tyčinky vůbec neotevřou, nepraskají a prakticky byste neměli žádný pil k dispozici. Takže a teď k samotnému opilení. Je velice důležité, abyste zabránili samoopilení pomocí hmyzu, včelek a čmeláčků. A protože jsou to tvarečkové velice čilí a hbití, tak když to řeknu v červnu, tak vstávají čmeláčci okolo 4:30, 5 hodiny, včelky o hodinku a půl později. A pokud přijdete pozdě ke květu, tak dost často se stane, že pil je již přenesený vlastními tělíčky na bliznu. Takže postup v brzkých ranních hodinách vypadá takto. Otevřený květ roztrhnete, takhle odtrhnete okvětí, z druhého květu otrhnete okvětí, bývá velice křehké, takže to jde velice snadno. Potom je důležité odstranit tyčinky, to znamená, že uchopíte bliznu, pinzetou uchopím tyčinky a takovýmto způsobem je vylomím. To samé zde. Uchopit tyčinky a odtrhnout. Původně jsem to dělal nůžkami, ale jako prevenci přenosu virových onemocnění jsem došel k tomu, že to je lepší dělat to takto pinzetou. Potom si vezmete připravenou tyčinku do pinzety, uchopíte těsně pod krčkem, do druhé ruky uchopíte bliznu a takhle jednoduchým způsobem nanesete pil na bliznu, v podstatě ji ošmrdláte a máte žlutou bliznu. Tady vidíte ten rozdíl, že teda jedna opilená, druhá blizna neopilená. A takhle postupujete postupně květ za květem s tím, že to samotné opilení můžete ponechat na pozdější hodinu. Nejdůležitější je, abyste po ránu včas očistili nebo zbavili květy toho okvětí a těch vlastních tyčinek. Ještě jednou takhle odtrhneme krouživým pohybem. Druhý květ krouživým pohybem odtrhnete. A takto zbavíte tyčinek. Zase prosím vás výhodné trhat jakoby pryč od té blizny, aby nedošlo k tomu vytřepání toho pilu na tu samotnou bliznu a zamezili jste tak tomu opilení, nebo samoopilení. To je asi tak všechno, a potom je velice důležité, aby pokud chcete cíleně křížit, tak abyste měli jednotlivé pily takto připravené se jménem na těch mističkách a zároveň potom na každém tom stvu nebo u každého toho květu prostě jmenovku, co s čím opilujete. A pak vám nezbývá, než se těšit, jestli teda jste byli úspěšní a milá hostička vytvoří tobolky a klíčivá semínka. Nebuďte nešťastní, pokud se tak nestane, protože hosty jsou velice svérázné rostliny a neznamená to, že když jeden rok vám tato hosta nedá semínka, že vám ho příští rok nedá.
Je to podle počasí, závisí to na stáří rostliny, na povětrnostních vlivech a na spoustě jiných okolností. Zároveň ještě je důležité, že některé hosty, které, protože mají odlišné květy, mají květy zvonkovité, mají květy trubkovité a mají květy takzvané pavoučí, které mají zvlášť vysunutou bliznu. A spousta těch květů mívá velice předsunutou bliznu, takže vlastně ani působením včelky a čmeláčka nemůžete dosáhnout, nebo jenom v řídkých případech dojde k samoopylení a vytvoření semínek. Nicméně pokud tak činíte výše uvedeným způsobem aktivně, tak buďte bez obav, budete úspěšní a můžete se těšit na krásné semenáčky.